nevím, kdy jsem se narodil. Motherfuckers wanna get famous. Bust guns again. Dangerous, dangerous. Graduated from Cambridge, yeah. Money talks. Nice. Jo, mám to. Jo, mám checkpoint, kámo. Nice. A spadl jsem, ale mám checkpoint, ten důležitý, mám checkpoint. Tak jo, tohle vypiju. Jo, dobrý saponáty. Kde jsi? Ježišmarja. Já tady hledám pilulky. Dobrý je. A doufám, že nám někdy na plný počet budu, protože určitě sebe neznám tolik jako vy mě. Jdeme na to. A Citrone, co tam dole děláš, prosím tě? Tvoji máma, nic tady nedělám. No, cože? Family friendly content. Však tohle je velice family friendly. To je more than friendly. To je až moc family friendly. Oh shit. Máme problém, kámo. Jaký? S tou zónou? Ne. Dal si kanistr? To si děláš srandu, kámo. Ne. Úplně nám to došlo? Jo. To není dobrý. Počkej. Nechal jsem vám tam na cestě minus, chválně, kdo z vás ju najde. Já nemůžu ven. Dobre. Já se ti tam zavřel. To jsi ještě nebrátá. Já ti zavřu do trouby, než mamka přijde. Jo, to je dobrý styl. V klidu, Marve. V klidu. Chválně, kdo z vás najde tu mou bombu. Jirka. Kde bydlí? Jelikož bydlím ve Znojmě a ta možnost tady není, tak asi Brno. Kámo, já jsem utekl z toho davu. Ne, už mě viděl, a je. Jo, já. A Marvek si jenom dá se easy. Pohodě, v klidu. Nějaká trepa? Oh, nice. Děkuju, fakt si cením, že jste vybrali moje trepy, mých služeb. Mohli jsme si vybrat a vybrali jsme právě tvoje. Děkuju, cením si to velice. Je, našel jsem Marva, kecáš. Že ne, a nemáš to svůj... Gamere, ne, běž na to svůj! Bože, Gamere, prosím! Zbav mě to utrpení, prosím! Mám rád. Dáme si challenge, abychom vydrželi aspoň 5 minut PvPčku. 5 minut. Nebuď naivní, ne. Okej, jedu po střeše. Ubereš mě? Dobře, Marve. Posuneš mě? Asi jo, asi tě posunu. Můžu tak. Děláš se! That's what she said. Ne! Já jsem minul trampolínu! Je pravda, že jsem málem vyboural na motorce, protože před ní byla stařenka. To stoj je... Ne! Ne, nepravdí. Nebylo to málem, ale fakt jsem se vyboural. Kámo, takový jump tady. Pojď. Backflip. Nedám backflip. Dám ho. Nedoletěl jsem to. Ach jo. Jen jsem čekal, aby se tím mohl vysmát. Kámo. To je co? To je Thompson. Nikdo nepíše, protože všichni honí. Přesně tak, to jo. To je, ty krása tohle. Marva všichni honí, no. Přece mě ten člověk, co tady je jako kámoš nezachránil. Hele, ten není se mnou, tady tenhle. Fakt na trkilo, aha. Trkilo s tebou není, no. Jak se jmenuje Marvexův táta? Marvex senior. Jo, to je on čo, Marvex senior. Můj táta se v občance jmenuje Marvex senior, jo. Jsi v zóně? Ha, jo. Ty vole, ne, on je to úplně pryč. Běž tady a musíš lehnout na zem. Kde seš? Ty jsi utekl? Tady. Na. Co to je? Nejsi. A tati, co to je? Já nevím, zkus si na to sednout. Vykámo. Ale dobře jsi zdal ten voloraj, dobře ty. Wow. Ty poprvé, co jdeš voloraj? Ne. Oh, pozor. Kam, jaký dobrý přistání? No, tak to díky. No. And finish line! Já po... Hledám luk, počkej. Teď co dělaj? Trilaju? Ano, kelo. První jako... No, tak bych to jako tak nechala, no. Jo, Marvex mi sáhl na díru, aha. Mhm, moje díra. Aha. Kdy jsi narodil?
Narodil jsem se 10.12.1970. Vy tady ta možnost ani není! Jedeš, Jirko? Jo. Ty jsi zmetek, fakt že jo, ty jsi ti udělal. Tak já. Jenom vidím, jak vyndal tu ruku z toho auta. No jasně. Pojď, Gimre, pojď. Wow. Já to nedoletím. Let's go. Let's go. Oh. Já jsem tam doletěl, nádhera. Já ty ze mě srandu. Let's go. Můžu vystoupit? Marvek, si ty jsi třetí? Ano. Ah, nechtěl bych. Na vlastní mapě, co jsi vybral. Co jsi vybral, tak to si pěkně sežereš, kamaráde. Oh, to je víš, co se mi jednou stalo, že jsem měl v ruce frag grenade, to je ten normální výbušnej. No. Týpek mě zabil, vybil mě vylutit a v tom momentě, kdy on přiběhl, tak ten granát vybuchl. Jako fakt? Jo, mám to shotly na tom, na Shadowplay. Jo? Iron! Hezky. Tady je brycho. Ty vole! Marve? Marve, co robíš? Marve, počkej mě. Hoši, nechci ručit, našel jsem diamanty. Ne! Lohol! Ty víš, Marvek, že nemám rád sport, tak teď to vidíš. Ne! Vidím, no. A život taky ne. Oh, pro hrdina mapa. No, ty, kde je já jsem tam viděl tu hokejku, že úplně seděl smrt ve svých očích a pak mi došlo, že tam je ta... Zachránila tě moje kláda, bezva. Jo. Já mám pocit, že se k ní ne... Už je to za Ečkem, what the f? Ne... Jo. No nic. tím započne naše plavání, no. Tak pojď na souš. Těm barákům, jak jsou. Jak se vyplavává nahoru? Normálně se díváš nahoru. Tak se na to jdu podívat. Kde je Marvex? Mimozemšťan, co natáčí na YouTube? Seems to be legit! Jdeš blázínek, Marvex. Nevadí. Já doufám, že nedáš tomu ledet, zastřelím tě, až přijedeš. Až budeš blíž. Tady je bomba! Kde? Už není bomba. Jo, ne, ty šmejde! Bzzz, yeah! Kámo, já to už jenom. Adamko, táta roku. Hello professional, to všetci ja volajú a máš tam regeneráciu dokonca, kým nezačne PvPčko. Jo. Ono je to ako dobrej kid, ale má takú špatnú poviesť, no. Ne, nemá vôbec špatnú poviesť. Má špatnú poviesť. Má tu najlepšiu poviesť. Hej, ale gamer mě nikdy nepředjel, jak to, že před mnou? Předjel tě tam přece. Která minihra v Minecraftu moc nejde? Jdou všechny minihry. To je urážka úplná. V tom červeno-bílým baráku. Nahoře, v horním patře. Okay. Proč střílíš? Abych prozradil naši pozici. My jsme totiž tu minihru natáčeli teďkom předtím, tak jenom pro informaci, proto gamer byl tak jako... Ujtržení celkem. Takový vypečený z toho. No tak ty jsi vypečený furt. No ne až tak moc jako ty, ale... tak můžeme se hádat, kde je víc vypečený třeba gamer, no? Marvex, jo. Ne, gamer, že jo. To nemusím to hádat, jo. Je to nějaký očesaný, mi přijde. Bombardovali jak Drážďany. Loli tě... Kámo, to byla karma, že jsi mi zasmál. Což mě napadá, kde se krasej? Vítaj na Moravě! To nic neudělalo! už jsem to doletěl. Jak to, wow. Že jsem to tak dvakrát nedoletěl, tyjo. Spadli jste? To je jump jak Java, tyjo. Wow. To je jump jak Brno. No, tak to není moc až velký. Znám Marvex Nera? Kdo to je? Kde je to Nero? To je ta věc na vypalování CDček, ne Nero? Ne, to je nějaký člověk, prý mě pomoct. Du. A už jsem otočil. To je náš builder, jsem tam byl. Fakt? Jej. Jak je z toho kelo rád, ne? Mauzi, neutěkaj. Zabili jsme buildera, jej. Jej, to je náš builder. Ježišmarja. Buildřík, no. Poblíž Znojma, ano. Finale. Plný počet, pojď! 9 z 10, jak je to možný? Jo,
Put my mind to this shit. Goddamn. Cancel out my ex, I put a line through that bitch. I like all my asses with two lines.